Tak čau, to lidi, tady je Michal, vítám vás u dalšího dílu Nervuju se a mám tady mapu, kterou jsem už dřív hrál, je to mapa od Kontíka a tady tu mapu jsem dřív hrál, někde myslím, že to bylo někde na konci září, typuju nějak tak, zhruba někde druhý nebo třetí týden v září to byl, čili, a rozhodl jsem se, že si ji znovu zahrál, protože předtím jsem hrál na 1.7 verzi, protože tady ta mapa 1.1.8, je tady spousta nových, jakoby dalo by se říct, věcí, no za těch bloků, tady command bloky a právě proto mi to tady minule hodně často nefungovalo, čili teď jsem normálně, jak vidíte, v synklu, prostě a jsem tady na verzi, teďka mám, jakou tady vlastně mám verzi, 1.8.1, čili já to asi nebudu protahovat, hraje nám pěkná hudba, dneska máme úterý 17. ledna, čtvrt na 1 odpoledne, já pouštím stopky ještě. Tak, stopky běží, přepínám pohled a jinak nejsem tady se Sekirem z toho důvodu, protože Sekir teďka nemůže, ale jsme domluveni, že dneska ve dvě budeme natáčet Let's Build. Jsem s ní domluvený, že se potkáme na Skypeu čas. Au, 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 au. Je to normálně hito, tohle to, ať někdo dal vidět sčítování, Night. Paráda, jsou ty command bloky, ty mě tady myslím taky nefungovaly. A je to dobrý, jenom obyčejný, bez žádného enchantu. Paráda, už to funguje všechno. A tady si to pamatuju. Že to tady jezdí. No spíš proč to tady jezdí, je to tady nějaký nutný? Tak jo. No. Tady to bude krátký, to jako nepočíhavě to bude nic dlouhýho. Day? No v podstatě. Měl se něco stát? Tady už se to moc nepamatuju. Pěkný obvod. No teď není, teď se má něco stát, nebo... Jo, tady tlačit. To tady bylo jako rozbombardovaný, tak už se to nepamatuju. Au. Skenujem, jo, si pamatuju tu cedulku. Tak pojď. Jo, au. A proto mě to tady minule nefungovalo, co to je? Tak jde nový blok 1.8. Kam si to skoro nepamatuju. Bude se hodit, jo. A tady si to moc dobře pamatuju. Ježišmarja, to totiž neznám, já totiž ani nevím, jak to pořádně funguje, proto se zaspadnu. Počkat. No, já to už od začátku, já jsem ztratil ještě boty. Počkat, nedalo by se je nějak vzít, ty boty. Já se zkusím zabít a zkusím si, jestli to nebude fungovat, že jsem si je zase vzal. Ale to asi něco. Škoda. No nic, tak to musíme proskákat zase. Času mám dost. Přece jenom mám ještě hodinu a 3/4. Doufám, že tak dlouho točit nebudu. Bej. Tak já mám ten command block. To jsem se tak nikdy naučil zatím používat ty command bloky. No já mám prostě takový ten starý klasický Minecraft. Skenujem. Tak už mě oskenuj, kurňa, už jsem tady jednou byl. A už zase mě to hitlo. To je trošku nedořešený. Tu je to. Já nevím, musím jít pro tu čistku? Já se na to ti zase nechce tady přesto. To nějak se mi klepe obraz, nebo se mi to zdá? Nebo se mi fakt klepe obraz? Klepe se mi obraz. Tady to je dobrý. Šmara, co to je? Já to prostě neumím tady přesto. Ať si říká kdo co chce, ale já to prostě přesto neumím. A teď by se mi tak hodil set home, jinak důvod, proč jsem v singlu a nejsem na serveru, je ten, protože se mi nepovedlo nikdy najít bukit na 1.8. To je ten důvod. Já nejdej důvod to nemá, čili jsem se do toho, že prostě půjdu normálně přes single. Ach, možná to zase dole hitne. Ne, já nechci hitnout. Dobře, utekl jsem. Jak nevím, kudy, já nevykašlu se na tu čistku, ale ne, já to zkusím ještě. Ještě párkrát to zkusím. Dobrý. Troll. Tashmate, vůbec se nebude. Takže já jsem takhle teď umíral zbytečně, kolikrát jsem tady umřel? Teď tam nepočítám, čili... No, třikrát jsem kvůli tomu zbytečně umřel, třikrát to musím skákat od začátku.
Ježmej, tak teď mě teda zase dostal. Au, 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 ne, plav, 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 plav. Dobrý. Sice polomrtvej, ale přežil jsem to. Zaploval jsem si v lávě. Jsem dobrý, umím plavat v lávě. To jen tak nikdo z vás neumí, co? No, no, prostě Goro, co byste čekali. Tak dobrý, dohoř. No, paráda. Dohořel jsem. Au, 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 au. Já jsem omylem zmáčkl shift. Mě zkouzl prst na shift, ani nevím proč. Plus v kombinaci tady s tím rohem, o který jsem se praštil. Teď jak napadlo, do toho Minecraftu celé sednout nemůžu, co? Že mě ten Minecraft převezl. Škoda. Cvak. Na na na, na na na, tak skenuj, au. Au. Čili jednou věc je pozitivní, jaj, prší. Víme, že pro čistku už chodit nemusíme. Bude se chodit, tyjo, tež mi. Hop. Tady se nepamatuju, tady něco bylo, nebo to bylo prázdné. No jo, no, září už bylo hodně pozdě. Září už bylo před hodně dlouhou dobou. Tady nic nebylo. Ty točky taky, já si jen potřebuji tady to. Počka. What the fuck? Tady si pamatuju, že jsem to nemohl minule skočit, že protože tady byl nízký strop. Kurňa, ta mapa je nějaká předělaná, nebo se mi to zdá? Já se o tom musím mrknout na video. Já jí dokonce i bouřka je. Když tam mě dát minecart do toho, to teďka budu dělat. A jich musím jít pěšky, no škoda. Nebo jsem si ten minecart měl někde vzít. www.youtube.com/userdokontik. Tak a máme tu mapu za sebou. Má palečku mapa. Máme to za dlouho? Za 6 minut. Ježišmarja. Co to je? Proč se z toho kouří? Au, au, au. Co se dělo, teď já jsem nehořel? Au, au. Já nehořím, tak proč mě to zabíjí? Jaj, pěkná bouřka. A tam je prasknu blesk. Jaj, tady bych se neměl stát takhle blízko, co? Já se budu tiskovat do podzemí. Myslím, to ještě taky práskne ten blesk. Tak jo. Jej, nějaký e-book. Vidíte ten book? Co to je za book? Je to tady nějaký book, vidíte ho, ale? Jaj, taký book. Ale ten můj není, že když se postavím třeba takhle, mimo. A budu koukat takhle, tak ten book zase není, to je jenom když se koukám tím směrem, co se děje? Co to je za bugy? Vy jste to nějaký cheater, má to tady on na té svý mapě. Já se koukám, jak se ruku. Tak jo, tak já to lidi tu dnešek ukončím, doufám, že se vám tady to krátký video líbilo, děkuji vám za shlédnutí. Pokud ano, zapomeňte naší moje facebookové stránky na adrese www.facebook.com/gorovavidea a tohle už bude pro dnešek opravdu všechno, já se s váma loučím a zase někdy ahoj.